Takže my letíme do Británie, auto jde hrát bobry. Next. Normál, budu to hrát na normál. Nebudu si zatím komplikovat nějakým způsobem život. Nějaký fajný bober. Tak jo, hele lidi. Tady máme nějakou partu bobru. Nikdy jsem to nehrál, ale vůbec nevím, co mám dělat. Už tady není tutoriál. Já potřebuji tutoriál. Tady není nikde tutoriál. Ale však si to robil dobře. A dobře, bobře. Ne, nechci prot, ale já nevím, co mám dělat. Tak znova. Tady je tutoriál. Jaký fajný bober. Oni to dělají. Nepostavil jsem těch bobřích věcí moc. Tady tři. Fajn, mám tři. Až to opače. Takže teď to mám zničit? Všechno musí být napojit na cestu. Jde to otočit? Jde to nějak otočit? Jaký fajný bober. Pohodě. Je to tak. Pohodě, já to zvládnu. Já to zvládnu takhle. Takže, jdeme hrát bobry s bobří hlavou. Mám půl mapy jenom kerut, mám půl mapy jenom mrkvovou farmu. Co budete dělat s tolika mrkvema? A jdou polívky mrkve. Moment, já zkontroluji flight simulator. Pohodě. Je to dobrý. Letíme si. Vy jste to sežrali takhle celý? Vy jste se zbláznili, ne? Bobři se zbláznili. Bobr. Ty vadíre, mi bolí oči. Proč? Je taky. Tady se to postavilo na hovno. Z čeho zas, ty vole? Máš furt ze čeho bolí oči? Proč zas umřu na první sucho, ty vole? Jak mám vědět, že v téhle hře ještě nějaký sucho? A řeka furt jede. Tak já teďka jsem postavil jako baráčky, kde budou bydlet, kde budou bobřit. Tak já nevím, kam mám nalepit water wheel. Tak třeba sem, no. Tady mrkve, sledujte to. Wow. Nebude Pablo Escobar mezi pěstitele z mrkví. Já to musím zpřevodovat. I see. Tak to je hustý. Tak to jsem to postavil blbě, že jo. Když šel malý bobr spát, bobr spát. Your settlement is now... What? Tím tutoriál skončil. Já potřebuji vědět, co mám stavět dál. Dobře. Asi budeme robit science body nějaký. Budeme muset začít pak asi se rozrůstat někam jako dál. Tady to prostě frčí to kolo. Či pohání pilu. Rozmnožujou se ty bobři. Sucho začalo. Nebože, jaký sucho? Co se mi stalo s tou vesnicí? Ale moje vesnička je soběstačná, takže já věřím, že ty bobři to zvládnou. Hej, a oni nemají ale vodu. Ten Forester tady, neví, je sucho, what the fuck, je prostě to prdele sucho. Oni mají žízeň bobři, oni mají bobři žízeň, well-being minus 4. Voda se vrátí zase, oni nemají co pít. Tak jo, z roztomilý hry se stalo stres trošku. Spousta ikonek, který běhá. Tak bude hezky. Tak zase vrátí voda. Za chvilku. Musíme vám víc nádrží, budete mít víc vody. Prostě mít víc pump. Prostě... Hele, voda se vrátí. Tohle přece už nemá být sucho. Drought ended. Vodu. Kde je voda? Už teče? Kde je ta voda? Ty bobři tady zhebnou jinak. Voda! Už teče voda, voda je zpátky. Běžte všichni pít. No, oni můžou pít jenom z těch rezervuárů, jo. Oni prostě, ale tak jako tak jsou se naplněj, ne. Tady prostě těží vodu jak vzteklej. Tak ty žízivý ikonky zase vylezly. Řekni mi, kam tu vodu nosí. Oni někdo o tom tuď nosí pryč. Ale kam ji dává? Tenhle bobr nemá žízeň. Ty vole, řekněte mi, co s tou vodou jako dělají. Kam ji jako nosí, když nesem? Ale oni až se zalivají stromečky. Já si mi řekl, aby těch stromečků jako udělali asi tak 1000. Víc pump. Tím víc pump, tím to bude lepší. Jednu pumpu postavte. Oni asi zalivují stromečky, no. Možná, že to nemusíte tak hrotit, kluci. Třeba tohle nehrotíte vůbec, jo? To vůbec nemusíte. Nemusíte. Pokud bude stačit kousek, když vysázíte už.
pak se domluvíme dál. Bobři, bobři spěj. Spěj a měj žízeň. Za chvilku se vyrojí hromada žízivých ikonek. Už chcípli, mají hlad? Já vím, že mají hlad, ale oni prostě tady nemají prostě tolik bobulek, co by mohli sbírat. A to políčko karotkový musí prostě, spousty práce mají. Ještě nechcípli, ale já vím, že mají hlad. Jejich spokojenost není vysoká. Tak, hromada žízivých ikonek a hladových ikonek. Už možná dokonce tu žízeň nemají, ale oni mají teďka hlad. Tenhle ten bobr sbírá berry, se ten má furt žízeň. Je, mají hlad, žízeň, neštovi se. Spokojenost klesá na minus 16, ale koukej, dozrává jim mrkev. Jdete se nažrat. Mají žízeň, hlad, všechno. Oni totiž musí zalít strašně moc stromů. Jsem tady trochu předimenzoval s těma stromama, my jsme jich měli vysázet jenom 20 a podle jsme jich jim řekli, těch vysázejí třeba 1000. To jsem netušil, že přijde tak strašně sucho. Ale koukejte, už dozrávají mrkve, už minus 11, hele, už začínají být prostě, oni půjdou spinkat, ráno jim dozrá mrkvička a budou zase všichni spokojení. Ne, oni proč by měli pochcípat? Já už jsem už nějaké bobříky zažil, hele, já si myslím, že ty bobříci to nedají, no, ale jejich jakoby budou za chvilku happy. Za chvilku happy. Oni jakoby okamžitě prostě tu mrkev zpracují a sežerou. Donesou do skladu a sežerují. Donesou do skladu, sežerují a pořád mají hlad. Pořád. Ten nenažraný. Proč si... Jde z 10, už jsou zase hladoví. O bože. Tohle tady sebral jednu bobulku. To je fakt... Čtyři, pěkně. Už nemají žízeň. Pozor. Už nemají žízeň. Gear Workshop. Já Gear Workshop. Pojďte dělat cokoliv, tak to chci. Ale když jim postavím nějaký další baráček, tak oni tam budou bydlet. Respektive bobři se mi rozmnožejí. Tak oni tady plní nádrže s vodou. To děláte dobře. Děláte velmi dobře, plníte nádrže s vodou. Máme za sebou druhý cyklus, 11. den. Jak je na tom? Zatím jsem nechcí, přežil jsem sucho, dobrý. Jo, bobří hru, bobra na hlavě. Pozor, sucho. Oh no. Za dva dny je sucho. Ty vole. Oni nemají nic, oni zase zhebnou, že jo. Oni teďka tady sice dozrávají nějaký pajiny. Oni podle mě to nezvládnou. Už o stavidlech, nevím o stavidlech. Vůbec, co jsou stavidla? A proč je nemám? Nemáme dost dřeva na hráz. Co tady dělá ta krabice s tou mrkví? Proč je tady hozená ta krabice s tou mrkví? Vyšivodný, on prostě bobr si řekl, fláknu tady krabici s mrkví a tak mám jí tady. A jako mám postavit někde hráz? A kde jí mám postavit? Kde mám postavit hráz? Mám postavit tady hráz? Jako takhle to přehradit? Dětská čepice Praha bobr. What the fuck? Ideálně napříč řekou. No a dobře, ale mám to postavit jako takhle? Nebo tady, nebo před vesnicí, nebo tuton, nebo takhle? Ano, u strobu. Postavil jsem mi tu. To je taky blbě? Lepše vyjet dole po prudě. Počkej, jako dole, jako tu někde třeba. Levnější stavěj. Máš to. Bože. Ne, nechci to. Yes, máš to, nestavějte hráz. Tady není nějaký buldozer, rychlej, tady to musím všechno také odkliknout. Po průdě za vodním kolem, dobře, tak jo, tak kde postavit tu hráz? Tu? U té pumpy, co je dál? Tak tam to postav, u té pumpy. Tu? Tam nechci. Tak to stavím tu. Všichni tady zahynem. Pojďte. Musíš jim dát schodíky dole do vody. Schodíky? Ale já jim cestičku nepostavím k té hrázi, protože tady jsou stromy, vole. Oni tam chodí, jo. Ty si to mi dej pryč. Bože, vy mi dáváte, ty vole. Moje nervy, já nevím. Jak mám dát do prdele ty stromy? Oni už je tady nesázej, jak to mám dát pryč? Hej, kámo, já to hraju poprvé, já fakt nevím. Řekni mi, kurva, jak smažu ty stromy? Musíš to označit na destroy. Ty vole, vy jste fakt chytrý, ty vole. Boc, ty vole, kurva, kde tady je destroy? Kde je tady tlačítko destroy? Ten domeček s kladivem. To je destroy. Oh yes. No tak ty vole, konečně z vás něco padá. Hele, ale skončí sucho a my jsme nechcípli. A dokonce mají i vodu. Ty vole, teď jsem se tady posral to kolo, že jo? Ten prout tady je úplně debilně takhle, že jo? To se zvraví. On se tady kope bobr! Ale... Mají tady moc, hodně, strašně moc věcí, co můžou dělat, hrát. Hele, hra je hotová.
Ale to kolo tam máš na prd, přesně tak, já si myslím, že to kolo je tady úplně na prd. To kolo prostě tady jako nic neudělá. By se mělo dát sem, protože prostě... Myslím si, že to kolo opravdu musím zbourat. Můžeme zkoumat lepší, ale ten nemám lepší. Tady mám jenom tohle, tady power wheel jenom. Water wheel, power wheel, můžu tady postavit power wheel ještě. Který bude určitě pohánět wheel. Ej, bobr se koupe, bobr se koupe, bobr se koupe! A jo, beaver only, to musí zase pohánět bobr. Tak jako můžeme postavit, ale můžeme postavit... Můžeme to postavit sem, kde je proud. Yes, tady to jede. Tohle to potřebuje zpřevodovat. Fuj, jsem se tě lek, ty vole, teď jsem kvůli tobě tady postavil blbě bobry. Jasně. Pobáč, ale já mám stream. Sledujte, jak se to točí, akorát to kolo se netočí, to, ale to vůbec nevadí. Ten převod jsme zvládli. Teoreticky tohle je teď tady úplně zbytečný. Škoda, myslím si, že se to bude točit. Ono se to točí. A jo, můžou. What? Protože tam pak můžeš postavit schody, že jo? Smart Bobrius. To je hustý. Tam pak postavíš prostě schody, že jo? Jo, hele, tak já jdu revenčit psa.